Já vás vítám v tomhle videu a dneska budeme hrát Unreal Tournament. Já už tady nebudu okecávat a jdeme na hru. Start Unreal Tournament. Neptejte se na nickname. Tak, very good weather. OK, dáme si tuhle jsem Blake. A jde se hrát, kámo, a jde se hrát. No, úplně nejlepší nastavení. To už mi celkem jedno. Pak je šlovíček. Já omlouvám se ještě předem, tady nebude to úplně pro malé děti. Já doufám, že to hlavně nesleduje žádné malé dítě. Ty NPCčka se až tak moc jako nepohybují, takže díky. Very good weather. Ty bogu, kámo. No tak ne, že by to úplně věděl. Tady seš frajer. Neschovávej se mi. Tak, hodnej kluk. V těchto místnostech. OK. Ty si kámo se mnou zahrát. A máme ho, kámo, vyhrál jsem. Počkej. Je to nějaký. Yes. Pokud byste chtěli pokračování, tak samozřejmě dejte like a odběr. A co už tak vlastně jako můžu říct, doufám, že jste si užili tohle video. Napište do komentářů, jestli byste chtěli dvojku. A kdybyste chtěli, tak si můžu zahrát s váma. A mějte se krásně.